Ahoj, já jsem Kačka. Ahoj, já jsem Janča. A tohle je podcast Respektuju. Podcast Respektuju vyplývá z instagramové platformy Respektuju, kde se my a naši dobrovolníci snažíme vzdělávat společnost. Tím pádem se i v tomto podcastu věnujeme edukaci, aktivismu, novinkám ze světa, sex edu a našim životům. Dneska si povíme jako vždy o eventech, které se staly a které se stanou. Updateme vás o našem Doniu a představím vám naši novou cenu. A popovídáme si o tom, co se stalo na Respektuju ohledně toho, že jsme mluvili o Palestině. Kači, jak se dneska máš? Já jsem dneska úplně mimo. On to bude strašně slyšet, jak budu hrozně monotónně mluvit prostě, ale dealuju, no. Tak se mám. Zní to strašně. That's how I feel. Jak se máš ty, Jani? Já jsem teďka byla týden nemocná a to je i důvod, proč dneska nevychází díl o Mezipatrech, protože jsem byla na jednom filmu a pak jsem hnedka lehla do postele a dneska je první den, kdy začínám zase trošku fungovat. Takže ještě mám jako prostě jiný hlas a dýchání, ale jinak jsem skvěle a těším se na dnešek, protože dnešek bude dobrý. Začneme teda eventama, kde jsme byli a pak budeme mluvit o eventech, kam vás můžeme pozvat, který budou. Jako vždycky. Jo. Tak kdybyste nevěděli, tak... První event, na kterém jsme byli spolu, což teda my většinou chodíme na eventy spolu, ale tady jsme byli poprvé spolu a to je německý bleší trh, Flohmarkt, teda jo, německy. Já tam jezdím jakože s mojí mamkou a prostě takhle rodině a se všema známýma už jako strašně dlouho a Janču jsem tam teďka vzala, poprvé nám to vyšlo, že mohla jít s námi. Bylo to super. Janě, máš nějaký jako first impressions? Moje first impressions jsou asi, že jsme koupili strašně moc zajímavých věcí, které byly hrozně moc levný a budou se nám hrozně hodit, takže jsem z toho strašně nadšená, protože to bylo hrozně praktický a nekoupili jsme hrozně moc hezkýho nádobí do kavárny, což jsme některý teda kousky už ukazovali na Instagramu. Takže pokud nasledujete Safe Space Bookstore, tak si dejte tam follow a uvidíte reelsko s nějakým nádobím, který jsme tam koupili a zároveň to je hrozně takový místo, který ještě není jako zgentrifikovaný, takže tady nebudeme přímo říkat jméno, protože prostě gatekeeping. Nicméně pokud jakoby o tahle sféře žití prostě nic moc nevíte, tak bližší trhy se dělají i v Česku a v menších městech, krom Prahy, jako v Praze se dělají, ale prostě dělají se třeba i jako v Plzni a prostě tak, ale tady je to trochu prostě se k tomu jinak přistupuje a většinou tady inzerujou prostě lidi, kteří se tím fakt jako živějí prostě a kteří sbírají věci, které pak prodávají jako dráž. A tam je to třeba víc o tom, že fakt jako, že přijede někdo, kdo prostě vyklidí celou skříň a pak ji prostě na 4krát prostě jezdí a prodávají, takže proto jsou tam ty věci třeba lepší, než jako tady, takový ten jako ultra vintage, než to, co byste sehnali prostě od někoho jako sousedního z domova. No a druhá akce, která se vlastně konala myslím den předtím, než jsme právě odjížděli do toho Německa, kde jsem vlastně onemocněla, tak byl první film z Mezipatr, který jsem jako jedinej zvládla z těch asi 15, co jsem měla naplánovaný. Ten film se jmenoval Ohňostroje a byl to opening film celého festivalu. Já jsem tam šla úplně natěšená, tam bylo prostě stovky lidí a úplně jsem si říká, jo, tenhle rok to konečně všechno zvládnu a prostě budu chodit na 2 filmy denně a bylo to hrozně dobrý. A vlastně hnedka ten další den už mi bylo blbě a jeli jsme do toho Německa, jak jsem byla jako, že ty vole. No, takže tak, ten film se jmenoval Fireworks a byl fakt hrozně dobrý. Byl to fakt jako hodně emotivní, zároveň jako docela trigger warning, protože se tam řešilo hodně témat, které jsou jako dost citlivý a byly tam hodně jako zobrazený až jako nečekaně. Ale ten film byl hrozně dobře zpracovaný a vlastně to bylo takový jako až komunitní brečení potom na konci, protože spousta z nás vůbec nečekala, jak to dopadne. Když ten film jako skončil, tak jsme tam všichni prostě brečeli, lidi se objímali a bylo to úplně jako dost silný zážitek a těšila jsem se, až budu takovýhle zážitky mít celý týden a teďka prostě jsem dala 750 za jeden film, ale tak jako, no tak Mezipatr zase třeba příští rok, ale jinak dobrý festival doporučujem. Event, který nám spadnul do časové díry, který bude, ale vlastně byl, je oslava Alarmu, o kterými jsme mluvili už v předchozím podcastu, takže pokud jste tam chtěli jít, tak už byste to věděli, takže vám tady jako neříkáme akci, která proběhla. Ale my jsme tam ještě nebyli, protože to natáčíme ve čtvrtek, protože je ve čtvrtek.
Takže vám o ní nic neřekneme, ale řekneme vám, že je a pravděpodobně teda byla super. O tom, jak ta akce proběhla, vám řekneme příští týden. Každopádně je to oslava Alarmu, slaví 10 let a bude tam spoustu zajímavých vystupujících, jako Marilyn Manson nebo Anky, nebo potom večer tam bude hrát Kaglo, na kterou se mega těším. A bude tam tombola, ve které mimochodem máme i ceny takhle z Respektu, dali jsme tam nějaký merch a dali jsme tam poukázky do Safe Spaceu, do naší nově otevírané veganské kavárny s feministickým knihkupectvím. Takže se na to moc těšíme a těšíme se, až vlastně ty lidi, kteří o tom třeba neví, vyhrajou tu cenu a potom se o tom dozví, takže to bude takový hezký proces. Když se teďka bavíme teda o tom Doniu a o těch našich cenách do tomboly a o tom našem merče, či nechceš do toho dát takovou jako merčovou vložku zase s připomenutím, že vyprodáváme merč? Okay. Stále teda platí, že vyprodáváme merch, jak jsme to říkali v prvním podcastu z téhle nové season. Stále platí, máme 15% slevu na všechny věci, což znamená na mikiny, trička a plátěnky. S tím, že teda mikiny M-kové už jsou vyprodané, takže už jsou jenom XXL-kové a samolepky jsou vyprodané. Ale pokud si chcete koupit samolepky, pokud vás zajímají naše samolepky, tak bude nová série nebo set samolepek, který je momentálně prodávaný na Doniu. Ještě nejsou designy nic, jenom prostě to bude to stejně hustý jako ty předchozí, takže pokud vás bavily tam ty samolepky nebo jste je nestihli, tak na Doniu je teďka jakoby třetí verze, která bude potom jako rozesílaná prostě, až skončí ta kampaň. S tím se teda pojí připomínka ohledně Donia. Máme rozjeté Donio na veganskou kavárnu s feministickým knihkupectvím. Jsme teďka asi za 16%, v neděli hádám už budeme kolem té 20 mít. Přidali jsme tam teďka novou cenu, což je docela zajímavá informace. Jsou to piny, které jsou jakoby v tématu psaní, čtení a prostě takovýhle z toho jakože lifestylu, té kreativity, ale zároveň tam jsou designy s prsama a dostali jsme taky od téhletý designérky ještě 3 různý typy pohledů. Jedny jsou s klitorisem, jedny jsou s prsama a jedny jsou s takovýma včeličkama, který říká, že chtějí mít equal rights, což je hrozně cute. Takže pokud byste chtěli tyhle hezký designy, tak je máme teďka na Doniu, můžete se na ně podívat a moc děkujeme slečně, která nám je takhle věnovala, protože je vyrábí. Věc, která je ještě poměrně daleko, ale protože bude asi obsahovat nějaké plánování, tak vám o ní řekneme už teď, a to, že se 27.11. bude konat další stávka jakoby z odboru školství kvůli zvyšování platu. A ona už proběhla nějaká hodina stávková a právě teďka bude ještě jako celý den, právě toho 27. A myslím, že do toho budou jako nově zakomponovaný i právě jako střední školy, základky a tak. Nevím, kdo tam byl minule, ale vím, že prostě teďka tam jsou i právě jako ty jiné školy, než jenom jakoby vejšky, protože se jako hodně mluví prostě o tom, že se snižujou výdaje pro artové školy nebo prostě pro humanitní obory a tohle by mělo být jako hodně plošně zaměřený. Takže se o tom můžete dozvědět víc informací a třeba si udělat stávku u vás. A věc, která se blíží a bylo by fajn třeba, abyste o ní věděli, tak je, že 16. listopadu bude Mezinárodní den tolerance, což je jako fajn. My o tom právě budeme vydávat post ve spolupráci s Růžovým slonem o tom, jak tolerance není to jediné, o co bychom měli usilovat, že bychom měli usilovat i o respekt a empatii a ještě jedna věc. Solidaritu. Takže to je určitě fajn vědět, že se to bude dít, můžete si na ten den připravit nějakou fajn věc, že si prostě uděláte, nebo že se o něčem vzděláte, nebo si přečtete náš post. A poslední věcí, kterou bychom tady chtěli ještě takhle trošku napromovat, jako každý týden, jsou Femtours, což teďka pořád ještě probíhá. Jsou to vlastně takový procházky po Praze, feministicky zaměřený a můžete je sledovat na Instagramu Prague Femtours, si myslím, že se jmenujou. A nám se ten projekt hrozně líbí, takže jsme chtěli jenom takhle připomenout, pokud chcete dělat něco hustýho, tak můžete s nima. Jak jste se všimli, tak tenhle díl je poměrně krátkej, protože jsme prostě ten týden úplně off a měli vycházet Mezipatra, který nakonec nevycházejí, takže jsme si ani moc jako nepřipravovali témata, o kterých se budeme bavit a spíš chceme dát nějaký jako update a rozhodli jsme se teďka tady jenom takhle ještě prodiskutovat to, co se stalo ohledně Palestiny na našem Instagramu, na Instagramu Respektuju, protože jsme tam dali úryvek z minulého podcastu,
kde jsme se bavili o Palestině a o tom, že vlastně je to genocida a o tom, že jsme na straně Palestiny a ten reel má už přes 130 000 hlédnutí a dějou se pod něm úplně příšerné věci. Přišli jsme asi o 600 sledujících a jako od té doby je to zase úplně obrovská kauza, lidi na nás točí reakce a tak dál. S tím, že tady asi jako nemá moc cenu jako říkat, proč je to špatně, jakože proč ty lidi jsou teďka naštvaný a tak dál, ale myslím si, že by bylo fajn jako se ze sebe postavit a říct, že vlastně jsme jako neudělali nic špatně, protože u toho podcastu bylo jednoznačně jako, nebo u toho Reelska bylo jednoznačně napsaný, ať se ty lidi pustí celý podcast, kde jako popisujeme mnohem víc ten konflikt a v několika dalších dílech předtím a v několika příspěvcích na Instagramu jsme mluvili o tom, jako o té okupaci jako takový a o tom, že samozřejmě je špatně, že prostě umírají lidi v Izraeli a tak dál a neřekli jsme ani jednu věc jako nějak lehce antisemitskou. A lidi na nás hnedka začali jako vyvalit, že jsme prostě proti Židům a tak dál. Takže vlastně asi tenhle ten statement. I don't know. Tady jako mně to přijde strašně vtipný, že prostě jako fakt my můžeme si něco tady takhle říct a můžeme prostě žít v nějaký sociální bublině, kde jako vlastně všichni určitě jsou pro palestinský, that's how it should be prostě, nebo jako that makes sense. A pak prostě se vydá to Reelsko a přijdou tam ty tuny těch lidí prostě, který ještě dají effort do toho, že budou prostě dělat ty reakce prostě a takové věci. To je pro mě úplně nepochopitelné. Jeden týpek reálně si jakoby na svůj YouTube kanál, který do té doby nic jako nedělal, tak prostě ten den se rozhodl, že natočí první video na svůj YouTube kanál a byla to reakce na ten Reels prostě. Což je hrozně krásný, jakože I support prostě small business a prostě tady jakože lidi, co se začínají svý kanály a tak dál. A prostě ono to bylo hrozně cute. Mě ani jako nešlo být naštvaná na ně jako at this point, protože on prostě říkal, já se jako omlouvám, pokud to prostě jako nebude dobře slyšet, tohle je moje první video, tak a já úplně, a on pak prostě, jako já nevím, co on je za gender z těch jako 156 pohlaví prostě, a úplně, kámo, ne, prostě to bylo tak cute. Ale prostě pro mě je to fakt naprosto fascinující, prostě, že ty lidi jako, já bych jako neřekla, že si tak jako do krve stojí za tím názorem, ale že jako they do, ale prostě, že když víš, ona je jako v pohodě, ona je v pohodě vlastně jakoby mít ten jiný politický názor, i když vlastně to nastane jako na straně utlačovatele, ale tak jakože that's what respect to you is about, že jo, prostě jsou tam nějaký lidi, kteří jsou prostě rasisti, homofobové a tak dál a prostě budou jakoby stát proti těm našim názorům a vlastně tomu říkat názory v uvozovkách. A chápu, že prostě zrovna ten jako konflikt mezi Palestinou a Izraelem je vlastně jako tak matoucí a ty média to mají tak dobře podchycený, že vlastně i některý moji kamarádi, kteří jsou hodně velký aktivisti, mi psali, jakože hele, vysvětlíš mi to prosím trochu, protože já jsem prostě tady viděl na ČT24 nějakého vojáka, co říká, že Palestinci pečou děti a já úplně, kámo, tak dobře, tak teďka si tady dáme 20 hlasovek o tom, jak ten konflikt vlastně, jakože jak to chápu, jak to vidím a hlavně jako samozřejmě, že se to táhne strašně dlouho a že prostě tam jakoby byly věci i, který prostě Hamas, a.k.a. co lidi vidí jako Palestinu, přitom jako Hamas nerovná se Palestina, udělal špatně a jako udělal strašný věci lidem, že jo, zatím absolutně nestojíme, my prostě nepodporujeme jako teroristickou organizaci, my podporujeme právě lidí, kteří jsou v útlaku, jo, to je dost velký rozdíl prostě. A líbí se mi, že ty lidi to berou jako jednu věc, že prostě, aha, my jsme řekli, že jsme pro Palestinu, v tom případě na 100% souhlasíme s tím, že se v Izraeli pečou děti prostě. A my jsme jako kámo WTF, to jsme nikdy jako neřekli, ani jsme nikdy neřekli, že jsme proti Židům, my jsme řekli, že jsme na straně Palestiny, protože je v této situaci ten jako utlačovaný. A samozřejmě, že prostě je v pohodě tyhle konflikty jako nechápat, nebo nevidět takový velký historický prostě něco, nebo whatever. Jo, je jakože pochopitelně, že některý lidi, může tam být spoustu jako důvodů, proč ty lidi jsou na straně Izraele a myslí si, že Palestina je ta špatná. Ale ty jejich reakce fakt často vůbec jako nebyly relevantní. Prostě jakože
tam jako jeden z největších argumentů, který opakoval spoustu lidí, bylo, že když stojíme na straně Palestiny, tak jak to, že stojíme za právama queer lidí prostě. A kámo, that's not the point, jakože that's not what we're talking about. My prostě říkáme, že utlačovaný lidi by neměli být utlačovanýma a že jsou zabíjení a neměli by být zabíjenýma. Ne, že prostě jako my chceme bydlet a otevřít safe space v Palestině. Jakože když jsme tohle to řekli. A hlavně prostě každá kultura je jiná a samozřejmě, že they have their issues. My tady taky nejsme nehomofobní na 100%, takže jako otvírat safe space tady taky není úplně safe. Mimochodem dneska jsem měla takový beefíček s týpečkem, který říkal, že bydlí na Fršovicích a těší se, až nás tam s kámošema přijdu navštívit prostě. A já kámo WTF, jakože is this a threat prostě? Ty vole. No, takže tak. Nechceme otvírat safe space nikde, ale my ho otvíráme, protože je potřeba. A to, že jako lidi píšou, že prostě jak to, že jsme queer a bojujeme za Palestinu, jako to prostě nemá smysl. My prostě bojujeme za práva lidí, my bojujeme za to, aby byli jako osvobozený a za to, aby tam ten konflikt nebyl vůbec žádný, jo? A teďka hot take, který spoustu lidí použije proti mně a budou prostě úplně, mega se na to těším. Ale kdyby Izrael prostě nebyl ten utlačovatel, tak Palestina pravděpodobně nikoho nikdy nezabije v Izraeli, protože prostě that's how war works. Prostě samozřejmě, že Ukrajinci zabíjí lidi v Rusku, protože je to válka, ale Rusko začalo, takže to je vlastně jako on Rusko. To je prostě vina Ruska, že teďka ty Ukrajinci válčí s nima a tím pádem umírají lidi i na straně Ruska. Jo, a takhle to je úplně ve všech válkách. Prostě když tady Německo, že jo, dělali věci ve druhé světové, tak samozřejmě, že umírali lidi v Německu a umírali Němci, protože byli ve válce a taky to neznamená, že prostě Češi a Poláci a tyhle lidi, kteří byli ve válce, taky byli ty špatní, protože prostě zabíjeli Němce. Jakože tu válku způsobil jeden stát, stejně jako tady v ten moment. Izrael je ten utlačovatel. A whatever, jaký tam jsou prostě další jako důvody v minulosti a všechny tyhle věci, je to okupace a je to genocida a to, že prostě se v nějakém malém státě, který je jako po desetiletí utlačovaný, vytvoří teroristická organizace, která je pist a začne zabíjet random lidi, tak jako je to špatně a my za to organizací 100% nestojíme, ale zároveň dá se debatovat o tom, jestli to není stále jako vina Izraela, protože kdyby tam v té situaci takový nebyly, byl by potřeba vytvořit něco takhle extrémně radikálního a špatného. Pravděpodobně, kdyby lidi žili spokojeně na louce a jedli prostě buchtičky, tak nepotřebují teroristickou organizaci. Samozřejmě nespojeme Palestinu s Hamasem, jo, ale prostě jsou ty všechny věci propojený a jako, no, takže. Zároveň já jsem upřímně čekala, kdy se to stane prostě, nebo jako jestli se to stane, ale už jakoby, jakmile někdo spojovaný z Respektuju, tak je braný prostě těma lidma jako za strašně špatný lidi, protože jsou spojený z Respektuju. A zajímá mě, jako kdy to prostě afektne prostě naše kontakty a věci a tak, ale co se stalo bylo, že prostě vzhledem k tomu, že máme jako 20 účtů a 20 Instagramů a všechny ty jako pracovní věci a tak já vždycky prostě, když jsem v nějakém jiném účtu, tak lajkuju ty věci, co mám od Respektuju, protože mi tam prostě vyjedou nahoře v tom feedu, protože nikoho jako nesledujem na těch účtech nějak jako aktivně. Takže se mi stalo, že jsem lajkla prostě tohle naše reelsko, o kterém se tady bavíme, 150k viewskové reelsko, z pracovního účtu a podle mě trvalo tak půl hodiny, možná víc, to bych tady přeháněla, to bych tady fandila, maximálně půl dne trvalo, než se prostě někdo napsal našemu firemnímu účtu, jestli prostě stojíme za tímto názorem, protože jsme si dovolili lajknout Respektuju reelsko. I don't know how that happens, prostě, jako jak někdo, jestli prostě někdo jde do těch lajků, nebo prostě jako je to tam někde napsané. I don't know how that works, prostě jak se tohle stane. Asi to ani nechci vědět, prostě, ale to bylo fakt jako něco neskutečného. Já takhle jako samozřejmě nechci schazovat práci dalších aktivistů, kteří mluví o Palestině dlouhodobě, ale že Respektuju vždycky dostane takhle na hubu prostě. Mně to přijde jako hrozně zajímavý, že vlastně existuje jako desítky projektů v Česku, který dělají velice radikální práci a jakože mluví o věcech mnohem víc radikálně než my. Ale nikdy se mi jako nestalo, že bych viděla prostě tolik jako reakcí a tolik jako hate komentářů a takových věcí kvůli něčemu, co dalších 20 účtů řekl už před nima. My jsme jako, že to je až jako shame, na tu Palestinu zareagovali nějak veřejně na Respektu dost pozdě, jo. Všechny ostatní účty prostě postují už týdny o tom, jako co se tam teďka děje a jsou velice radikální ohledně toho.
a najednou to vydáme my a lidi jsou, že teroristi a teďka prostě Česko úplně musíme tady zrušit prostě. A jakože mě normálně psal i šéf z práce, že kámo, nepotřebuješ jako nějakou odbornou pomoc, prostě tady jsem viděl na Twitteru zase nějaký tvoje obličeje prostě. Ježiši. A jo, úplně kámo, a jako proč se to neděje jako ostatní, víš, že prostě jsou politici hrocený, znám jako pár aktivistů, kteří prostě jsou taky takhle hodně jako, že lidi fakt jako berou za slovo a prostě řeší ty věci takhle aktivně. Ale vždycky, když respektuju, jako víš, my neděláme tak radikální věci. My jsme se na tom jako domluvili už na začátku respektuju, že nebudeme dělat extrémně radikální jako věci a používat radikální slova. A nasírat lidi. Kvůli tomu, abychom obsáhli co největší jako publikum a abychom je spíš edukovali, než abychom je jako rozdělovali. Což samozřejmě je mnohem efektivnější a prostě ty lidi potřebujou, jako, aby ten aktivismus byl i ráznej, ale my jako respektuju jsme zaujmali tu pozici, že prostě na to půjdeme v klidu a budeme, že hele, je v pohodě, že tohle to nevíš, pojďme se spolu sednout a naučit. Ale jakmile po 3 letech řekneme, kámo, prostě moje sociální baterka je tak hrozně jako už plná a moje kapacita je tak hotová, že zblokuju lidi, kteří jsou reálně prostě proizraelský, tak lidi jsou, že a to si říkáte respektuju. A normálně tohle to třeba 40 lidí napsalo. Jo. Jak to, že si říkáte respektuju, když nerespektujete ostatní názory? A nebo jak furt vždycky každý ty vole používá to naše jméno proti nám prostě, že vlastně jako proč se teda jmenujeme respektuju, když nedokážeme respektovat ty vole proizraelský lidi. Jako that was not the point, já jsem řekla, já jako člověk, Jana Mišáková, nemám kapacitu na to, poslouchat pro izraelský lidi, protože prostě už jsem fed up, chodím furt na protesty a ty vole, už mě to nebaví. A najednou lidi jsou, že tak. A nějaká týpečka prostě natočila o nás 5 storíček a ještě říkala, tady respektuj, prostě nemůže jako respektovat ty vole. A úplně se tam rozjela a já opět kámo, my se jmenujeme respektuju. A takhle jsem opravila třeba 4 lidi a then I was just like deleting the messages. Moje oblíbená věc, a to si myslím, že je docela dobré reelsko, teda naše nové, to si tady připravím, že my máme nepovolené komentování od lidí, kteří nás nesledujou. Prakticky celé respektuju. A jestli ne celé respektuju, tak 2 roky z těch 3 to tak máme. Máme to takhle celou dobu. A celé ty 2 roky prostě vždycky přijde jako jeden člověk třeba za měsíc max. Pokud vydáme něco jako trochu agresivnějšího, kde nám přijdou random lidi teda vysvětlovat ten názor, tak někdo občas přijde, ale většina lidí to chápe, většina lidí nás followne, pak to tam napíše a prostě pak třeba odejde nebo něco, ale je to tam úmyslně už takhle celou dobu dané kvůli tomu, že prostě nechceme přesně tyhle lidi prostě, aby nám přišli něco a napsali, odešli, prostě bylo to uhrážející prostě jak sviň, abychom my měli práci s tím, že budeme mazat prostě urážející komentáře prostě těm dobrým lidem, kteří to tam čtou, prostě, aby oni z toho neměli ty nepříjemné pocity toho, že prostě se sem jdou jako něco přečíst a pak prostě tam budou číst takovéhle věci. Prostě je to tam celou dobu takhle kvůli tomu. A stejně teďkonc prostě přijdou lidi, kteří nám řeknou, že jsme na tomhle reelsku zablokovali všechny komentáře prostě a všem jsme zakázali prostě něco komentovat. Já to taky nechápu a hlavně víš co, ona třeba ta týpečka, co natočila ty storíčka s tím, že nerespektuje, tak ona pak prostě vydá storíčko, že teď si mě zablokovali a já úplně kámo, ty máš ty komentáře zablokovaný, protože jsi nás odfollowla prostě. Jakože we didn't do anything, jakože já ani na ty storíčka nekoukala po tom, co řekla respektuj, protože kámo, I have prostě, jako nemám na tohle patience, tak a ona pak vydá storíčko, že teď si mě zablokovali prostě, už nemůžu psát komentáře a já kámo, nedala jsem náhodou unfollow, jakože tak could be it. No mně to přijde fakt strašné, že ty lidi třeba dají prostě effort do zestříhání 10minutové reakce, nebo teda teď srovnávám jako 2 rozdílné lidi, ale je to prostě stejný typ haterů, který prostě má effort s tím, prostě zkontrolovat ty lajky a napsat lidem, který lajky to video, prostě jestli podporují tenhle názor a že to je naprosto příšerné a že prostě by se měli cancelnout všechny organizace, které nám lajkly to reelsko. A zároveň ty lidi nejsou schopní si udělat dostatečný research pro to, aby zjistili, že třeba nemůžou komentovat žádné z těch postů a že teda asi jako something prostě. Hlavně takhle to nefunguje, když si vás někdo blokne, tak nemůžete najít ten účet a ne, že nemůžete komentovat. No jako whatever prostě to už to. Ale my jsme Gen Z, my nerozumíme sociálním sítím. Jo. Já bych tomu ještě chtěla říct, že vlastně je dost pochopitelný, že nás ty lidi takhle hejtějí kvůli té Palestině, protože prostě můžou být radikálně proizraelský z jakýkoliv důvodu, ale prostě chápu, že jakoby ta naše reakce byla poměrně radikální na naše jako normální jako posty.
Takže chápu, že oni jsou najednou, že oh my god, prostě, what's happening. Ale největší fan je, že nám úplně stejný jakoby hate teďka přichází prostě na kavárnu a nemá to nic společného prostě s Palestinou. Nás vyloženě ty lidi hejtějí jenom za to, že chceme otevřít feministické knihkupectví. A prostě jakože tam teďka, dneska jsem zrovna musela prostě deletovat na svém Instagramu takových zpráv, jenom prostě o tom, že tak jsi úplně vymleta a prostě vybíráš ty peníze od nějakých debilních kvít lidí prostě a jako chceš z toho udělat nějakou kavárnu, to si jako myslíš, že ti to vyjde, doufám, že nevybereš ani 20% prostě. A je úplně kámo, WTF, jakože I would support you, kdyby si chtěl otevřít prostě obchod s Minecraftem, kámo, nice, prostě hezu, nový koncept, jakože chápeš, nebo cokoliv, pokud to neuráží někoho, nebo to někomu neubližuje, tak kámo, I would support you prostě. Ale oni, i když ví, že my se reálně snažíme tím jakoby podpořit ostatní lidi, tak jsou z toho prostě nasraný. A jakože ty reakce jsou úplně stejný, tohle to prostě není o Palestině a není to o tom, že jsme předtím prostě tady, já nevím, co to bylo za kauzu, s Ekonda mama něco řešili, nebo že já jsem říkala, že Gen Z lidi jsou dobrý prostě. Fakt, oni se jako chytají všeho, čeho můžou, co se jim jako nelíbí, takže to fakt není o tom, že by jako teďka najednou omgl nějaký prostě politický problém, ale děje se to furt a dít se to furt bude, takže my tady reálně můžeme každý týden nahrávat jako ty vole, že jsme už jako overwhelmed a že nás to nebaví tady furt jako řešit nějaký beefy prostě. Remember my words. Reakční kanály najdou, že jsme zlatý důl. Ano, protože každý podcast bude mít reakci. A also prostě, oni si můžou najít tolik věcí, které na nás budou hejtit a prostě ty naprogramovaní sledující budou jako jo, máš pravdu, to je špatně prostě. A jakože můj prostě jako bottom line byly právě jako death threats na osobních prostě profilech, protože to, že prostě ten člověk vyloženě makes their way k tomu prostě jako tebe jít urazit a prostě jako říct ti do očí v uvozovkách prostě ten názor místo toho, aby jakože si tam podával ruce prostě s těma lidma v těch stories. I would get that, prostě jakože buď si ve své sociální bublině, whatever, ale prostě v ten moment, když se ty rozhodneš jít na ten osobní účet a být jakože, well, this is you, I'm gonna tell it to you, prostě directly. Můj bože, když jsme mluvili anglicky, mě to hrozně baví. Pardon. Sakra. Tak prostě to je moment, kdy já jsem jako říkám, no tak to je úplně, to už je úplně jiný level teď. Možná na tohle je fajn navázat tím, že vlastně na nás hrozně moc lidí reagovalo, že se jako blokujeme lidi a že vlastně nejsme otevřený jako debatě, ale jako my jediný lidi, kteří jsme kdy v životě jako blokovali na Respektuju, byli lidi, kteří vyloženě jako tam dělali hate crime a fakt prostě psali něco vůči nějaký menšině. My jsme jinak jako tam neblokovali nikoho, jenom lidi, kteří byli fakt jako sprostý, nebo na někoho vyloženě jako kvůli jejich jako identitě nějakým způsobem nadávali. Takže tam, my tam jako necháváme ty týpečky Hrošánka, nebo jak se jmenují, a tyhle ty lidi, kteří tam 2 roky, každý den do komentářů to jsou VIPs prostě. To už jsou VIPs a oni prostě každý den tam dávají nějaký hejty a píšou své názory, ale jelikož prostě buď toto je útočený na nás, nebo prostě jako na to téma, nebo prostě to píšou slušně, tak my je tam jako necháváme, ať se tam prostě dělají jakože svoje hobby, ať se tam jako komentujou prostě, no tak dobrý, no tak každý má jiný hobby, to soudit nebudeme, že jo. Ale jakmile ty lidi překročí tu jako bottom line toho, že prostě jsou jako hateful, tak až potom blokujeme. A to, že já na svém osobním účtě někoho blokuju kvůli tomu, že nemám kapacitu na to se s nima hádat, to je moje věc. Já jsem v tom podcastu řekla, že já je blokuju, ne, že Respektuju instantně blokuje všechny lidi, kteří mají nějaký jiný politický názor. A hlavně je dost důležitý jako si uvědomit, že zablokovat někoho nemusí znamenat, že se s nima nechcete hádat a 100% si stojíte za svým názorem, ale možná to, že už jste prostě jenom overwhelmed, máte buď to prostě psychický problémy, nebo prostě se vám jenom nechce se s někým hádat a vy máte naprosto 100% právo na to si ty lidi zablokovat, i kdyby se vám jenom ty vole nelíbilo jejich tričko. Prostě máte na to právo, je to váš účet a vy nikomu jako tím, že vystupujete na Instagramu, neříkáte hej, na 100% se s tebou budu bavit. Vy můžete dělat content pro někoho, kdo ho chce vidět a ten, kdo ho nechce vidět, tak tam být nemusí a vy tomu můžete pomoct tím, že ho zablokujete. A ušetříte sobě, jim i spoustě dalším lidem, co to budou muset číst spoustu prostě času a jako já prostě fakt nemám kapacitu na to číst 30 zpráv denně o tom, že jako proč otevíráme ty vole feministický knihkupectví, když to není potřeba a proč není jako maskulinní prostě. Kámo, I don't know, je jakože
fakt ti to mám vysvětlovat a víš jako, a pak by se s něma strávila půl hodiny v tom chatu a zase by přišel další Jarda, který mu to musíš vysvětlit. A o půl hodiny další František prostě. A ty jsi jako, no kámo, hele, tak já ti jenom tady přepošlu ty screeny, nebo jako co mám dělat, víš? Takže mnohem jednodušší prostě už je, protože oni nepíšou s tím, že hele, dobrý den, můžu se vás zeptat, proč jste si vybrali tohle téma, fakt mě to zajímá. Tak ty vole, ti to vysvětlím. Ale pokud ten člověk to napíše tak jako, to si jako myslíte, že to něčemu bude pomáhat? Jste úplně odpad společnosti, tak jako ty vole, tomu mám jako vysvětlovat, jako mám ti vysvětlit, ne, nejsem odpad společnosti, děkuji. Jestli na tohle nikdo neudělá reakci, tak budu zklamaná. Každopádně choďte furt na protesty. Teďka jsme tady dost to jako otočili na to, jak nás serou lidi jako nerespektují, ale ta myšlenka jako taková ohledně jako Palestiny je pro nás furt stejná a to, že prostě stojíme jako za nima a samozřejmě nesouhlasíme s tím, že se zabíjí lidi v Izraeli, ale jakože to je snad jasný. A doufáme, že se to prostě jako celý nějak vyřeší a že prostě to už skončí, protože to, co se děje, je fakt příšerný a jakože chodit na ty protesty je fakt hodně psychicky náročný, protože je to fakt hodně jako těžký. A to jsme jenom ty lidi, kteří jako jsou allies, ale nejsme ty lidi tím affected, takže to bude dneska za nás všechno. Nepřinesli jsme vám tolik zajímavých informací, ale doufáme, že tak to bylo fajn na poslech, nebo teda aspoň. Třeba jste se s náma nastrali a vlastně chápete jako tu naši stranu. A nebo o nás natočíte reakci a než tak nám ji pošlete. A my se s váma uslyšíme a uvidíme zase příští týden. Mějte se moc krásně. Ahoj. Ahoj.